Ještě než se vlastně budu věnovat těmto třem tématům, tak se jenom chci zeptat, jestli vidíte stránku ISKP. Ano. Výborně. Tak. Vlastně při dosavadní implementaci jsme se zatím setkali s jedním problémem, který byl u jednoho z našich žadatelů. Bohužel tento problém vedl až k tomu, že jeho žádost o podporu musela být ukončena. Ten problém se týkal notifikací, které si vlastně můžete nastavit při registraci, respektive při tom prvotním nastavování vašeho profilu. Jedná se tedy o profil uživatele a o kontaktní údaje. Tady si vlastně můžete nastavit, že v případě, že obdržíte nějakou depeši přes systém, tak dostanete o této depeši informaci i na zvolený e-mail nebo na telefonní číslo. To si ten dotyčný žadatel všechno nastavil, bohužel ale zapomněl na podstatnou věc, a to zaškrtnutí tady toho checkboxu dole, který se týká platnosti. V případě, že tady ten checkbox není zaškrtnutý, tak to pravidlo, které jste si nastavili, tak se není vlastně platné, neaplikuje se v tom v rámci vaší administrace. Takže upozorňujeme jenom na to, je to skutečně nutné zaškrtnout, jinak to fungovat nebude. Bohužel už to rezultovalo v to, že on si myslel, že obdrží notifikaci, žádnou notifikaci na e-mail ani na telefon neobdržel, protože neměl zaškrtnutou platnost a nestačil potom zareagovat na chybník. Takže na tohle to upozorňujeme. Je to z toho důvodu, že těch pravidel si můžete nastavit více. Ta pravidla se dají různě nastavit, třeba i na to, že vám chodí notifikace jenom k určitému projektu. A systém potom takhle rozlišuje, která ta pravidla jsou platná a na která má vlastně reagovat. Takže na to si určitě dejte pozor. Další věc potom, co se týče žádosti o změnu, žádosti o platbu, tak je nutné, protože ty žádosti budete podepisovat, tak je nutné mít nastavené správně role. Ty role se nastavují na úrovni projektu a v případě, že na té roli toho signatáře využíváte plnou moc, tak je nutné ověřit, zda ta plná moc má vlastně nastavení i na žádost o změnu, žádost o platbu. V případě, že by neměla, tak se dostanete do té nepříjemné situace, že tu žádost o platbu například nebude mít kdo podepsat. Takže tohle je také dobré ověřit. V případě, že máte signatáře nastaveného standardně na uživatele ISKP, tak tam problém není. Ten signatář může podepisovat všechny dokumenty, které jsou s daným projektem spojené. Tak základy vlastně práce v tom systému představovat v rámci dnešního školení nebudu, protože to už jsme představovali v těch předešlých školeních. Pokud by si to chtěl někdo osvěžit nebo se s tím nově seznámit, tak jsou k dispozici na našich internetových stránkách v sekci dotace, tam si najdete operační program rybářství 2021-2027 a v aktualitách si najdete informace o tom, že bylo zrealizováno školení k žádosti o podporu a tam najdete všechny ty základy, jak se přihlásit do systému, jak se pracuje s depešemi, jak se pracuje s nástěnkou a jakým způsobem se podává žádost o podporu. Tak, teď už k samotné žádosti o změny, se kterou začnu. Takže přes tlačítko žadatel se dostanu k přehledu mých projektů. Žádost o změnu, jak už bylo zmíněno předešlých kolegů, se dá podávat až po vydání právního aktu. Takže já si tady vyberu předpřipravený projekt, který mám k tomu dnešnímu školení určený, což je projekt 232. Rozkliknu si ho
A tady už vidíme standardní přehled žádosti o podporu. Tady v té levé části vidíme datové oblasti, které už známe právě z žádosti o podporu. A ve chvíli, kdy je vlastně tomu projektu vydán právní akt, což vidíme na základních údajů ve stavu, máme tady projekt s právním aktem. Ten právní akt je potom i k dispozici k náhledu vlastně ve spodní části toho levého menu. Můžeme si ho vytisknout nebo se na něj podívat, uložit do počítače. Tak se nám tady objevily i další možnosti a ty jsou v té horní části pod informování o realizaci. Jako první tady máme možnost právě žádosti o změnu. Takže v případě, kdy je potřeba nahlásit nějakou změnu důležitou v projektu, tak jak to zmiňoval kolega Vavrečka, to znamená ty změny, které jsou definovány v pravidlech, tak právě tady přes tlačítko žádost o změnu je možné takovou žádost založit. Pokud na něj klikneme, tak se dostaneme do dalšího menu a v levé části v navigaci jsou dvě možnosti, a to vytvořit žádost o změnu anebo projekt, a tím se vrátíme zpátky na tu obrazovku toho projektu. Takže já vytvořím žádost o změnu. Tady se mi objevila, mám tady jednu, v případě, že byste jich měli už více, tak ta žádost o změnu tady vždycky zůstane, akorát, že ten stav potom nebude rozpracována, ale už bude třeba schválena, to znamená, to už bude ta aktivní. Takovou změnu tady ještě ale nemáme, takže budeme pokračovat zpracováním té žádosti o změnu. No a klikneme na tu žádost, která se nám právě teď vytvořila. A teď už tady máme vlastně vytvořený objekt té samotné žádosti. Opět nahoře v tom horizontálním menu máme možnosti, kterou je kontrola. Tu známe už z žádosti o podporu. Tam dojde k kontrole fyzického naplnění povinných polí. Finalizace ve chvíli, kdy už budeme hotoví, budeme mít žádost vyplněnou. Kontrola proběhne v pořádku, protože finalizaci nemůžeme dokončit bez proběhlé kontroly a bez vyřešení všech zjištění. Další možností je smazat tu žádost o změnu a poslední možností je tisk, kdy vlastně dojde k vygenerování té žádosti o změnu do formátu PDF. Tak, první obrazovka žádosti o změnu, ty datové oblasti potom vidíme v tom levém vertikálním menu. Stejně tak jsou tady depeše, což bylo i u žádosti o podporu. Tady ty depeše potom jsou vlastně vyselektovány, ty, které se týkají té samotné žádosti o změnu. Na první obrazovce vidíme jako povinné pole, které je označeno žlutě, vždy máme odůvodnění žádosti o změnu, to znamená, popíšeme, proč děláme tu změnu. Asi nejčastější změna bude třeba v rozpočtu, kdy teda zjistíte, že v rámci projektu nebudete něco realizovat, takže napíšeme změna ve způsobilých výdajích o více než 20%. Tak, můžeme si uložit. A teď jste si jistě všimli, že všechny ostatní obrazovky té žádosti o změnu jsou zašedivělé. Ty obrazovky jsou v podstatě stejné, jako jsou v samotné žádosti o podporu. Teď je máme ještě zašedlé, protože my musíme přes tlačítko výběr obrazovek pro vykázání změn vybrat ty obrazovky, na kterých budeme nějakou změnu provádět. To znamená, klikneme na to tlačítko a dostaneme se na další menu, kde si budeme moct vybrat, které obrazovky budeme měnit. To znamená, pokud bychom měnili, například by se nám změnil bankovní účet, tak bychom si tady zaškrtli pouze obrazovku bankovní účet. Pokud bychom měnili třeba něco v indikátorech,
zaškrtli bychom si pouze obrazovku indikátory. My v současné době budeme měnit tedy rozpočet, to znamená, zaškrtneme si rozpočet a klikneme potom na tlačítko spustit. Tak, teď dostaneme informaci o tom, že kromě tedy té obrazovky rozpočet byly vybrány i další obrazovky, a to subjekty, přehled zdrojů financování a finanční plán. Je to z toho důvodu, že ty obrazovky jsou velmi často spolu propojené. Když vezmeme rozpočet, tak může dojít i k změně subjektu. Tam je to napojeno na to, že přehled zdrojů financování je napojen vlastně na typ subjektu. To znamená, pokud je to soukromý podnik, tak přehled zdrojů financování se generuje trochu jinak, než pokud je to například podnik, který je vlastně státem nebo nějaká státní organizace. Zároveň pokaždé, když dojde ke změně v rozpočtu, musí dojít i ke změně ve finančním plánu. Ten finanční plán se musí přepočítat. Z toho důvodu systém automaticky přiřadil i tyhle ty obrazovky, na kterých musí také dojít vlastně ke změně v případě, že se mění samotný rozpočet. Ty nedělitelné obrazovky jsou automatické. Nemusíte si s tím dělat starosti, ten systém sám vyhodnotí, které obrazovky jsou spolu propojené. Rozhodně nemusíte to dělat vy, protože tu znalost toho, které ty obrazovky jsou propojené, tak tam nemusí, tak určitě nebude, ale ten systém to ví. Takže tady potom dostanete hlášku, že navíc ještě k tomu, co jste vybrali, muselo být přirozeně něco dalšího. Tam změna třeba nebude, ale systém to do té změny jakoby zařadí. Tak potvrdíme a v této chvilce, pokud máme dokončen ten výběr, tak tady vidíme, že ty vybrané obrazovky se nám vlastně odšedily a je možné s nimi dále pracovat. Takže pro jistotu ještě uložím a budu teda pokračovat v úpravě. Půjdu teda obrazovku po obrazovce. Je tady ještě další vlastně možnost, která není zašedivá, a to jsou obrazovky. Tady akorát to je čistě k tomu, že vidím potom přehled toho, které ty obrazovky můžu editovat, které jsem právě v tom předchozím kroku vybral. A v případě, že jsem se splet, tak přes tlačítko smazat, potom můžu ty jednotlivé obrazovky odznačit a vybrat si potom opět v žádosti o změnu přes to tlačítko výběr obrazovek si vybrat jiné obrazovky. Tak další obrazovkou, na které bychom mohli dělat změny, tak jsme vybrali subjekty projektu. Tam v případě, že by docházelo k nějaké změně, ale předpokládáme, pravidla to umožňují, tak by se klikalo na tlačítko vykázat změnu, což si ale potom ukážeme na té další obrazovce. Tak, teď už se dostáváme k tomu hlavnímu, což je rozpočet, kde jsme tedy chtěli dělat tu hlavní změnu. A tady máme původní rozpočet, ten je označen svým názvem, a my přes tlačítko vykázat změnu si ten rozpočet vlastně zpřístupníme a můžeme na něm potom provádět úpravy. Vytvořila se mi vlastně kopie toho rozpočtu, která bude teď považována, až by došlo k jejímu schválení, tak bude vlastně považována za ten platný rozpočet, který bude vlastně využívan, nebo který bude v systému. Tak tady vidíme původní rozpočet, ten jsme si vlastně definovali na žádosti o podporu. A ve spodní části je tlačítko editovat vše. A teď vidíme, že nám systém už umožnil měnit ty jednotlivé částky. Takže tady třeba změním z milionu na 900 tisíc. A sníží se nám tam ta podpora. Výš to samozřejmě nejde. Tak pokud už jsem spokojený, tak
tam uložit vše. A místo toho milionu tady v tom řádku tady budu mít 900 tisíc. Vzhledem k tomu, že jsme vlastně připravili nový rozpočet, tak musí dojít i k novému vygenerování přehledu zdrojů financování, což je další obrazovka, která je hned pod rozpočtem. To se i v žádosti, i v té žádosti o změně opět dělá přes tlačítko rozpad financí, kde nám systém automaticky přepočte vlastně nové celkové způsobilé výdaje, které jsou vlastně teď vygenerovány z toho nového rozpočtu. Tak, rozpad financí proběhl úspěšně, vidíme naplněné částky a teď se nám po vygenerování přehledu zdrojů financování zpřístupnila i obrazovka finanční plán. Tak, vzhledem k tomu, že jsme snížili náš rozpočet o 100 000, tak právě přes tlačítko aktualizovat částky finančního plánu dojde k jeho úpravě. To znamená, po úpravě bychom tady měli mít ty celkové způsobové výdaje 2 625 000. Tak, ono se to snížilo o trochu víc, protože jsme na inovacích a v inovacích jsou i nepřímé náklady, které se počítají právě z osobních nákladů. Takže tím, že došlo ke snížení osobních nákladů, ze kterých se počítá 15% pro nepřímé náklady, tak tam došlo i o malinko snížení té celkové částky o více, ještě o dalších 15 000. Tak, došlo tedy k přepočítání toho finančního plánu a ten můžeme teď přes tlačítko uložit, vlastně to finalizovat. Tím pádem jsme vlastně dokončili úpravy v té žádosti o změnu a teď můžeme přes tlačítko kontrola, tam zkontrolovat, že všechno vyplněno, co mělo být. Závěrem teda máme, že kontrola proběhla v pořádku a teď tady přes tlačítko finalizace můžeme tu žádost o změnu dofinalizovat. Já tady ani v té časové dotaci vlastně nemáme tolik času na to, abychom ukazovali všechny ty možnosti, které jsou, ale takhle vlastně funguje to samotné podávání žádosti o změnu. To znamená, to, co vlastně vy chcete změnit, tak se podíváte do té žádosti o podporu, zjistíte, na jaké je to obrazovce a přes potom tlačítko výběr obrazovek pro vykázání změn si vlastně najdete tu obrazovku, tu si vlastně potvrdíte, provedete tu samotnou změnu na té obrazovce, nejčastěji právě přes to tlačítko, nebo ne nejčastěji, ale vždy je to přes to tlačítko vykázat změnu. No a pokud tady těch záznamů bude více, tak vždy by pod ním mělo být tlačítko vykázat změnu, a to kliknete, to políčko se vám vlastně pod tím hned rozbalí s možností ho editovat a změnit. Tam napíšete to, co vlastně chcete změnit a následně uložíte. Takže tímhle tím způsobem se vlastně provádí žádost o změnu. My potom můžeme tedy provést finalizaci, dostaneme standardní hlášku, zda chceme opravdu finalizovat, dáme ano. Tak výsledek, byla provedena finalizace, teď probíhá generování tiskové verze, ten samotný podpis potom nalezneme tady v tom vertikálním levém menu, úplně dole, podpis žádosti o změnu, opět stejně jako tomu bylo u žádosti o podporu, je nutné provést její podpis, jinak nebude odeslána. To chvilku trvá, neděste se, samozřejmě i v závislosti na zatížení systému nebo na rychlosti vašeho připojení, to můžou být až desítky sekund, můžou to být klidně i minuty, znamená po chvilce to
to zkoušet a teď už tam máme vygenerovanou tiskovou verzi žádosti opět přes pečeť, jako, stejně jako tomu bylo u žádosti o podporu, můžu vytvořit podpis. Asi tady vybírám testovací certifikát, že v testovacím prostředí jiný funkční není, tam podepsat. Tak dostane se mi hlášky, že dokument byl podepsán. Podpis by se měl rozsvítit zeleně. Budou tam informace o tom, kdy bylo podepsáno, jakým certifikátem. A v žádosti o změnu, pokud si na ní klikneme opět, tak ve stavu vidíme, že byla podána. Nově se nám potom po finalizaci vlastně té žádosti a po podpisu se nám tady nám zmizely některé ty možnosti, které jsme měli předtím, to znamená šla pryč kontrola, to už je teď zbytečná, když je podáno. Zároveň v současné chvíli nemůžete tu žádost smazat, protože už je na Státním zemědělském intervenčním fondu. Lze ji pouze stáhnout, čímž vlastně dáte negativní stav. A pokud budete chtít udělat jinou, tak ji podat znovu, tak ji budete muset znovu založit a vyplnit. Signatáři, tam lze potom měnit i vlastně toho, kdo může ten samotnou žádost o podporu podepisovat. Tak já teď ještě, tady mi to odhlásilo, já teď ještě si tu žádost o změnu vrátím, abyste viděli, jak vypadá žádost o změnu, která byla vrácena ze strany Státního zemědělského intervenčního fondu k dopracování. Tak, tohle to je vlastně prostředí portálu CZSF, s tím se jako žadatelé nikdy nesetkáte, tam probíhá samotná administrace žádostí. Tak já tam potom vidím takhle tu Tak teď jsem velmi zjednodušeně vrátil tu žádost k dopracování, kdy potom, když se vrátíte vlastně do toho přehledu, tak v té chvilce, kdy byla vrácena k dopracování ze strany Státního zemědělského intervenčního fondu, vám přijde depeše, jak ukazovala právě paní Rachová, kde najdete tu informaci o tom, co bylo vyplněno špatně, co je potřeba upravit nebo co tam vlastně chybělo. Takže obdržíte depeši, vy se potom přes moje projekty přihlásíte na ten projekt. Kliknete vlastně v tom horizontálním menu na tu žádost o změnu. Tady vidíte, že je ve stavu vrácené k přepracování. To znamená, je potřeba tam udělat nějaký krok. To, co je tam potřeba udělat, právě zjistíte z té depeše, kterou uvidíte vlastně na té první stránce hned. A tady přes tlačítko zpřístupnit k editaci. Tady hlášku zda chcete skutečně zpřístupnit k editaci. Takže teď jsme zpřístupnili opět tu žádost k editaci. Můžeme teď upravit to, co vlastně bylo po nás požadováno
ze strany Státního zemědělského intervenčního fondu a opět potom přes tlačítko finalizace tu žádost opět podepíšete a tím dojde k jejímu opětovnému odeslání. Tak, to je asi vše k žádosti o změnu. Jak zmiňovali kolegové, skutečně doporučujeme žádost o změnu podávat co nejdříve, skutečně už ve chvíli, kdy to víte. Samozřejmě je možné ji podat spolu s žádostí platbu, nicméně to nedoporučujeme. Jsou to samostatné objekty, to znamená v případě, že dojde na základě žádosti o změnu k úpravě nějakého parametru, tak to se automaticky ani nemůže propsat do té žádosti o platbu, protože ta vznikla v té samé době a tedy na starých datech. Takže z toho důvodu skutečně doporučujeme nejdříve udělat žádost o změnu a ve chvíli, kdy je schválena, tak udělat potom žádost o platbu. Tak budete mít jistotu, že ta data budou aktuální. Tak, teď se tedy budeme věnovat žádosti o platbu. Teda já se vrátím na projekt. Mám opět ten svůj projekt 232. Žádost o změnu už berme za to, že teda byla schválena, dokončena. A já teď budu podávat žádost o platbu. Opět velmi podobné jako u žádosti o změnu. Mám tady možnost vytvořit novou žádost o platbu nebo se vrátit na projekt. Takže budeme vytvářet novou žádost o platbu. To se nám vytvořila, takže klikneme. A můžeme se pustit do samotného vyplňování. Stejně jako tomu bylo u žádosti o podporu, jsme připravili instruktážní listy. Ten instruktážní list najdete, stejně jako tomu bylo u žádosti o podporu, tady nahoře. Vedle nápovědy jsou pokyny, když rozkliknete, tak tady potom najdete v ostré verzi popis jednotlivých položek s tím, i s popisem, co očekáváme, že tam bude vyplněno, co je nutné vyplňovat, co naopak vyplňovat nutné není. Tak, jako první jsou identifikační údaje. Tady se vyplňuje akorát účet příjemce, ten už bude předvyplněný v případě, že byste měli více účtů a chtěli tady zrovna tuto žádost o platbu poslat třeba na jiný účet, než byl uveden v žádosti o podporu, tam jste měli třeba dva, tak tady budete ten přehled mít a můžete si ho tady vybrat přes tady tu roletku. Tady na tom projektu je jeden účet, ale bylo by jich tady třeba více, takže tady si vyberete. Tak co je účet zřizovatele, tak to my v našem programu nevyužíváme. Tak uložím a teď už pokračuji na další záložku, kterou je žádost o platbu. Té se v současné době věnovat nebudu. To je přehledová tabulka, kterou budeme vlastně dělat jako poslední, až po tom, co budeme mít naplněná data do jednotlivých soupisek. Takže budu pokračovat na obrazovku souhrnná soupiska, kde jako první je nutné tu soupisku vytvořit. To znamená, je nutné si zvolit evidenční číslo nebo nějaké označení moje soupisky, takže já třeba zvolím první soupiska. Těch soupisek může být více, pokud by to třeba vyžadoval struktura projektu, nicméně my doporučujeme, aby ta soupiska byla jedna. Takže ve chvíli, kdy jsem vytvořil si soupisku, tak se mi potom zpřístupnili a splatnili vlastně jednotlivé soupisky, účetní daňové doklady, lidské zdroje, cestovní náhrady a nezpůsobilé výdaje. Jak i kolegyně ze ZIFu zmiňovala, tak tady je to místo, kde se ta soupiska dá naplnit přes soubor XML. Dělá se to přes tlačítko připojit. Potom probíhá přes spustit import, to samotné načítání
vlastně těch jednotlivých dokladů do té soupisky, kterou jsme si tady vydefinovali. A pak jsou tady dvě možnosti, smazat nově naimportované doklady a zneplatit dříve naimportované doklady. To je, kdybyste zjistili, že v tom importu proběhla nějaká chyba. Takže, jak zmiňovala, je to určité zjednodušení práce, tam, kde je těch položek hodně, ale zatím to nevyužíváme. Kolegové ze SZIFu na to připravují metodiku, protože ten import musí mít určité parametry. No a tak, aby byly naplněny všechny ty povinné položky, takže ty musí být vlastně v tom Excelu, musí mít určitou strukturu, musí být nadefinované tak, aby to ten systém dokázal schroupat. Tak, to je teď v této části vše. A teď už se můžeme věnovat těm jednotlivým soupiskám. Pro investice do akvakultury tady najdete pouze účetní a daňové doklady, popřípadě nezpůsobilé výdaje. To znamená, v té SD1 účetní a daňové doklady nahoře vidíme soupisku, tu, kterou jsme si právě vydefinovali. Pokud bychom si ji vydefinovali víc, byla by tam pod tím třeba druhá soupiska. Ale tady budeme mít jednu. A pokud sjedeme trochu níže, tak uvidíme možnost právě teď do té soupisky vkládat jednotlivé doklady. Žlutě označené opět povinné, že to vyplnit musíme. Takže číslo účetního dokladu v účetnictví, třeba 2/23. Zkrácený název subjektu, tak tady bude vždy žadatel. Přes roletku si ho vyberu. Položka v rozpočtu projektu, teď tedy vyplňuji. Rozbalí se mi rozpočet, který jsem si vlastně zvolil na žádosti o podporu a vybírám, ke kterému kódu toho rozpočtu se daný doklad se vztahuje. Takže vyberu třeba kód 5. Další, co pod mě systém žádá, je celková částka bez DPH uvedené na tom daném dokladu. Takže tam si dám třeba 100 000. Další je celková částka DPH uvedená na dokladu. Předpokládejme DPH 21%, takže to bude 20 000. Další podřádky můžeme, ale nemusíme vyplňovat, metodicky to nevyžadujeme. Ale povinný bude datum vystavení dokladu, třeba pondělí, datum uskutečnitelného plnění v úterý a proplatili jsme včera. Tak, dalším požadavkem bude IČO dodavatele, název. Číslo smlouvy, pokud nějaká existuje, v případě, že neexistuje, tak zaškrtáváme tlačítko nerelevantní. Tím pádem systém nebude vyžadovat tady to políčko jako vyplněné. A veřejné zakázky v případě, že ta věc, kterou vlastně dokládáme, ten kód toho způsobilého výdaje, tak tady přes roletku si potom vybereme veřejnou zakázku, která je vlastně spojená s tím projektem v modulu veřejných zakázek. Tak tady nemáme, byl to třeba přímý nákup, takže opět zaškrtneme nerelevantní. Tak, co je důležité, tak jsou potom tady částky DPH, pardon, částka bez DPH připadající na prokazované způsobilé výdaje. Jinými slovy, může to být těch 100 000, které jsme si tam už nadefinovali, ale nemusí to být i celý těch 100 000, protože třeba na té faktuře, kterou tam tímto způsobem zadáváme, tak jsou i jiné výdaje, které už ale způsobilé nejsou. Takže pokud bychom tam takové výdaje měli, tak je tady v té částce odečteme.
Já budu předpokládat, že celá ta faktura se týká našeho projektu. A potom tady máme částku DPH připadající na prokazované způsobilé výdaje. Tak, také důležité, upozorňujeme, tady se teď to týká toho, zda jste plátcem či neplátcem DPH. V případě, že jste plátcem DPH, tak je pro vás DPH nezpůsobilé. V té chvilce tam píšeme nulu, protože DPH je nezpůsobilé, to znamená, že nemůže být vykazováno na způsobilé výdaje. V případě, že jste neplátcem DPH a DPH je tudíž dle pravidel pro vás způsobilé, tak bych sem napsal těch 21 tisíc. Takže na tohle to upozorňujeme, protože tady ta částka, kterou napíšeme teď do těchto dvou políček, tak se nakonec propíše do té celkové soupisky a de facto do celé žádosti o platbu. Jinými slovy, v té chvilce byste si nárokovali DPH, které je pro vás jako pro plátce nezpůsobilé, a rezultovalo by to ve vrácení té žádosti o platbu ze strany Státního zemědělského intervenčního fondu k přepracování. Tak, níže potom popíšeme výdaje. Tak, abychom vlastně to i pro kontrolory potom jasně věděli, co se v tom samotném dokladu, co je vlastně prokazováno. Tak, pokud jsme hotoví, tak můžeme dát uložit. A máme vlastně dokončený jeden z dokladů. Těch dokladů můžeme vkládat velké množství, potom přes tlačítko nový záznam se nám vlastně otevře další stejné menu, kde opět můžeme vyplňovat ty jednotlivé položky. Zároveň můžeme dát i kopírovat záznam, kde už se nám většina těch položek se nám předvyplní. Je tam jsem kromě té částky, tak už to bude předvyplněné, vy si akorát potom upravíte to, co je nutné, že tímhle tím způsobem se tam jednotlivě vlastně vkládají ty doklady. Právě ten export potom XML by tady tu práci mohl vlastně ulehčit tím, že tady tyhle ty údaje do té soupisky vlastně vyplní za vás. Tak. Tady je ještě tlačítko smazat, zneplatnit, kdy jste se spletli, zadali jste tam třeba špatný ten doklad, tak tady přes to tlačítko ho lze odstranit, zneplatnit. Tak, to bylo k investicím do akvakultury, kde budou ty účetní daňové doklady. Stejně tak se to bude týkat i dalších opatření, ale tam to bude asi nejvíce. Další potom záložkou jsou lidské zdroje. Tato záložka bude pouze u opatření, kde nějakým způsobem financujeme osobní náklady, nové náklady. Pokud si rozklikneme ty lidské zdroje, tak uvidíme, že ta struktura je trošku jiná, kde tedy už je, to není postaveno na doklad, ale je to postaveno na toho pracovníka, který je vlastně z toho projektu financován. Tak, pokud začneme vyplňovat, opět žlutá pole povinná, takže název subjektu, žadatel, položka v rozpočtu, tady už se mi rozklikly a nabídly pouze ty položky, které jsou spojeny s osobními náklady, to znamená, tady si teď vyberu například administrativního pracovníka. Tady musím vydefinovat, ke kterému měsíci se ty mzdové výdaje vztahují, třeba dám březen 2023, kdy mu bylo vyplaceno, častěji to bývá do 10., tak třeba 7. následujícího měsíce, příjmení, jméno, pracovně právní vztah, že třeba pracovní smlouva, máme tady dohody, pracovní činnosti i o provedení práce.
Fond pracovní doby, to znamená, kolik celkově měl fond, je standardně 160. Tady je hrubá mzda v tom daném měsíci, 1000. A počet odpracovaných hodin na projektu, to znamená, kolik z toho se věnoval právě tomu projektu. Takže dejme tomu třeba na půl úvazku se věnoval. Tak, tím máme vyplněno. Potom uložíme. Automaticky by se mělo doplnit hodinová mzda a prokazované způsobilé osobní výdaje, které jsou stažené už k projektu. A bude to polovina, protože jsme stanovili, že na projektu odpracoval polovinu. Tak. Tímto způsobem se potom tedy naplňuje ta soupiska k lidským zdrojům, ale jak už jsem zmiňoval, tohleto se bude zatím týkat pouze opatření pro inovace a opatření pro sběr dat. Takže třeba ve zpracovnách nebo v investicích do akvakultury tam tuhletu soupisku vůbec mít nebudete. Tak, další soupiskou jsou cestovní náhrady. Také u třeba investic nebo u zpracoven nenajdete. Budou u těch opatření, kde předpokládáme, že by mohl být součástí nějaké cesty. Opět inovace, sběr dat. Tady potom opět vyplňujeme účetní doklad, znamená číslo účetního dokladu, zkrácený název subjektu, opět žadatel, položka v rozpočtu, která se to bude týkat, příjmení pracovníka, jméno, druh pracovní cesty, přes roletku, tuzemská, zahraniční, účel pracovní cesty, datum zahájení a prokazatelné způsobilé výdaje. Takže tím dojde potom k propsání těch pracovních cest. Pokud to bude více, opět přes nový záznam. Tak, soupiska nespůsobené výdaje. Pokud jste v žádosti o podporu si tam identifikovali nějaké nespůsobené výdaje, tak tady je potom velmi zkráceně se sem také uvádí. Nicméně pokud tam a žádné definované nemáte, tak soupisku není potřeba žádným způsobem vyplňovat. Tak, další položkou je čerpání rozpočtu na žádosti o platbu, kde přes tlačítko vytvořit hlavičku rozpočtu dojde v podstatě k tomu, že je nagenerován rozpočet z žádosti o podporu, respektive z žádosti o změnu, pokud tam došlo k určité úpravě, tak dojde k jejímu nagenerování. A tady vidíme, že v žádosti o změnu jsem v tomhletom kódu snižoval o 100 000 a k tomu propsání nedošlo. To z toho důvodu, že jsme tu žádost o změnu vlastně nedokončili. Já jsem ji vlastně vrátil k dopracování, následně jsem ji pouze upravil a znova odeslal k administraci, nedošlo k jejímu schválení, tudíž tady zůstala ta původní částka. A to je právě ten problém, proč nepodávat ty dva dokumenty najednou, protože přesně tady dojde potom k tomu, že do žádosti o platbu je nagenerován ten starý rozpočet z původní žádosti o podporu. Tak, teď tady máme nagenerovaný rozpočet. A můžeme se přesunout k dokumentům. Opět dokumenty v JSKP znamená přílohy. Přílohy jsou nadefinované v pravidlech, to znamená, tady budou jiné u každého opatření. Na tohle to neberte jako bernou minci, to bylo nastaveno pro inovace, protože v inovacích je velké množství soupisek, proto jsem si vybral tento projekt. Že v třeba investicích do akvakultury tady budou jiné dokumenty, to znamená, ale fotodokumentace, to tam bude vždycky, faktury, respektive účetní daňové doklady, ty tam budou také vždycky. Takže tady potom to, co jsme nadefinovali na té soupisce, tak tady potom fyzicky vkládáme.
standardně přes tlačítko připojit, vyberu nějaký soubor, vložím, proběhne nahrání, soubor máme nahrání, uložím a stejně jako tomu bylo u žádosti o podporu, se mi tady objeví doložený soubor a vlastně samotný soubor. Pokud těch faktur bude více, tak opět přes nový záznam, přes název dokumentu, opět připíšu účetní daňové doklady. Připojím opět další doklad. Uložím. A tady se mi objevil další přiložený soubor. Tak, tímto způsobem vlastně vyplním postupně a doplním všechny ty přílohy, které jsou vydefinované v pravidlech jako povinné, jako povinně volitelné. To, co bude tady v tom přehledu, tak to jsou ty povinné, ty už jsou tady předefinované, ale to neznamená, že jsou tam všechny. Přes nový záznam si tady v položce název předefinovaného dokumentu, když si to rozkliknu, tak je tady toho mnohem více. Tady třeba pracovní výkazy, to znamená to, co jsem popsal v té soupisce k těm lidským zdrojům, tak tady potom dokládám pracovními výkazy. Samozřejmě ne každý projekt v inovacích musí mít ty osobní náklady, tudíž jsme to nemohli dát jako povinnou přílohu, ale je to povinně volitelná, že v případě, že tam takové náklady máte, tak ten pracovní výkaz je nutné tam přiložit. Protože skutečně v pravidlech je nutné zkontrolovat, které ty doklady je nutné předložit, v jakém případě. Tak, pokud máme vloženy všechny dokumenty, tak já tady, vzhledem k tomu, že jsou tady nastaveny jako povinné, tak já tady musím teď navkládat soubory, tak aby mě potom ta kontrola pustila k finalizaci žádosti o platbu, takže teď to bude taková trošku mechanická práce pro mě. Samozřejmě pro vás to bude úplně jiné, protože vy budete vybírat ty samotné dokumenty. Teď ještě možná jenom bych měl dotaz na kolegy ze ZIFu, zda doporučují nebo jak vidí vkládání těch účetních a daňových dokladů v zabalené podobě. Jestli je tedy mohou žadatelé vkládat zabalené nebo či preferujete samostatnou přípravu těch jednotlivých dokladů přes nový záznam. Žadatel má určitě obě možnosti. To vkládání přes zazipovaný nějaký soubor je možná vhodnější pro žadatele, protože to tam bude moc nahrát vlastně jako jeden dokument. Tedy vlastně vybere si účetní daňové doklady jako soubor tady v ISKP a u sebe si zabalí všechny účetní doklady do jednoho a může to nahrát jako jeden zazipovaný soubor. Je to víceméně asi na žadateli. Pro nás je to, bych řekla, víceméně jedno. Nicméně asi uživatelsky přívětivější je spíš to nechat zazipovat, když je těch dokumentů opravdu jednoho charakteru, ty účetní daňové doklady více, tak to zazipovat celý. Tady jenom, když tak upozorním, myslím, že velikost souboru je 100 MB jako limit toho jednoho souboru. To když tak ještě ověřím, ale myslím si, že to je když tak případně jako jediný limit, co by to v tom toho zazipovaného souboru tady pro nás mohlo být. Super, moc děkuju. Tak já jsem mezi tím tam nahrál ty soubory, tak aby jsme se dostali přes tu kontrolu. A teď je chvíle, kdy tedy už mám navkládány všechny dokumenty, jak teda do soupisek, tak potom i do samotných příloh. Vygeneroval jsem rozpočet a teď se tedy můžu vrátit k soupisce. A pokud už mám všechno
navkládáno a jsem spokojený, tak můžu přes tlačítko naplnit data z dokladu soupisky, nagenerovat ty jednotlivé dokumenty, které jsem vlastně tam nadefinoval, včetně jejich částek, tak se mi propíšou do finančních dat. Na účetním daňovém dokladu jsme měli jeden doklad za 100 000, 21 000 bylo to DPH, které jsme ale vzhledem k tomu, že jsme byli například plátci, tak jsme nenárokovali, takže to je těch 100 000 pouze a 22 000 byla polovina z toho platu toho zaměstnance, který jeden měsíc pracoval 80 hodin na tom našem projektu. Takže tímto způsobem dojde k vlastně naplnění těch finančních údajů z těch soupisek, přes tlačítko naplnit data z dokladu soupisky. A vrátím se ještě o jeden krok, tedy k žádosti o platbu, kde už se mi vlastně také automaticky naplnily ty jednotlivé položky. Můžu opět, pokud by tam došlo ještě třeba ke změně, tak opět přes tlačítko naplnit data ze soupisky by došlo k vlastně úpravě, pokud bych tam třeba zapomněl nějaký dokument. Takže není to krok, který by byl jakoby nevratný. V případě, že vám třeba ten součet právě tady se ukáže, že vám to nesedí na ty účetní doklady, tak zase potom vrátit se zpátky na ty soupisky, překontrolovat ty jednotlivé údaje, jednotlivé dokumenty, které potom jich tady bude více, bude tady pořadové číslo potom dvě, další, bude to další faktura, takže projít všechny, jestli jsem někde neudělal chybu. Tak a v případě, že tady budu spokojený a už si myslím, že mám všechno, tak opět přes tlačítko kontrola v tom horizontálním menu můžu dělat kontrolu, zda jsem všechno vyplnil, zda všechny ty povinná políčka jsou naplněny. Takže ano, kontrola proběhla v pořádku. Dostávám ale hlášku, že částky finančního plánu a žádosti o platbu nejsou v souladu. Jinými slovy, podávám teď žádost o platbu na nižší částku, než jsem predikoval v žádosti o podporu. Teď je to samozřejmě způsobeno tím, že jsem tam vyplnil pouze dva doklady, no, ani jsem se nepřiblížil k té celkové částce. Na tuhle tu hlášku dostanete v případě, že si v žádosti o podporu budete nárokovat méně, než byla původní žádost. Pardon, žádosti o platbu si budete nárokovat méně, než bylo v původní žádosti o podporu. To ale žádným způsobem nevadí, neznemožní vám to podat žádost o platbu. Tak zase dostáváme tady tu hlášku, aby jsme si zkontrolovali nastavení signatářů, protože potom, co vlastně sfinalizujeme tu žádost, tak ta bude předána signatáři a v případě, že bychom na projektu měli špatně nastavené signatáře, kteří třeba už nejsou v tom podniku, nepracují, nebo už se přesunuli třeba na jiný post, tak bychom měli problém, protože by neměl kdo ten projekt podepsat. Tak, pokud už všechno tohleto jsme zkontrolovali, jsme spokojení, tak opět tlačítko finalizace. Opravdu chcete finalizovat? Ano. Tak, na platbě byla provedena finalizace. Pokud bych teď zjistil, že je tam ještě nějaká chyba, tak stejně jako u žádosti o podporu můžu zase zpřístupnit. A teď se mi odšedivělo tlačítko podpis žádosti o platbu. Tak, tentokrát to proběhlo poměrně rychle, takže žádost o platbu už tady máme. Opět přes pečeť vytvořím podpis, vyberu certifikát, podepíšu, dokument byl podepsán, pečeť se mi rozsvítila zeleně a máme hotovo. Teď ale tím, že došlo k podpisu, tak nedošlo k odeslání žádosti o platbu. Stav zpracování je pouze podepsaná, není odeslaná. Je to z toho důvodu, že žádost o platbu je propojená s zprávou o realizaci. To znamená, ve chvíli, kdy dokončíme zprávu o realizaci, dojde k jejímu podpisu, tak automaticky se žádost o platbu odesílá na Státní zemědělský intervenční fond k administraci. Tak, tady se potom můžu buď vrátit na projekt,
a přes tlačítko zprávy o realizaci, které je hned pod zprávou, pardon, pod žádostí o platbu v tom levém menu, tak můžu vytvořit zprávu o realizaci. Mám tady dvě možnosti. Harmonogram, ten nám určuje, dokdy je vlastně nutné ji podat. A druhé tlačítko je založit novou zprávu. Ten harmonogram je pouze přehledový, tam se nic víc na to zvíte. Tak, teď už došlo k generování zprávy o realizaci. Teď si ji rozkliknu. Horizontální menu stejný jako u žádosti o platbu. Levé menu také velmi podobné. Důležité pro nás jsou ty datové oblasti, což jsou ty jednotlivé obrazovky té zprávy o realizaci. A tady si potom můžu překlikávat na žádost o platbu a zprávy o realizaci. Tak, pustíme se do vyplňování. Sledované období tedy bude do dneška, protože tu zprávu o realizaci podáváme za dobu od vydání rozhodnutí po vlastně samotnou realizaci toho projektu. Tak, fyzická realizace projektu, kdy jsme zahájili. Tak, třeba 1. srpna 2022. Dokončili jsme dnes. Kontaktní údaje je potřeba vyplnit. Tak, mám vyplněno, můžu uložit. A tím mám základní informace předvyplněny. Další obrazovkou je popis realizace, kde popíšu, jakým způsobem bylo dosaženo projektu. Uložím a mám tady možnost i popsat problémy, které se v rámci realizace projektu vyskytly. Těch problémů může být více, opět přes nový záznam. Tak, další položkou jsou specifické datové položky, které jsme si tady vlastně na žádosti o podporu jsme si zvolili. Zvolili jsme si někdy i nějakou hodnotu, nějaké číslo, někdy to bylo pouze ano, ne. To znamená, tady v té zprávě o realizaci potvrzujeme to, že ta datová položka, to znamená třeba předpokládaný počet partnerů na projektu. Předpokládali jsme, že bude jeden. V rámci realizace jsme třeba zjistili, že nám jeden nestačí, že je potřeba dva. Tak v případě, že bychom potřebovali udělat změnu v té datové položce, v průběhu toho projektu došlo ke změně, tak opět přes tlačítko vykázat změnu, trochu podobné jako žádost o změnu, tak můžeme vlastně změnit to číslo, které jsme si deklarovali, měli jsme nakonec partnery dva a bylo to ještě rybářství třeba Třeboň. Tak tímto jsme vykázali změnu na té datové položce, ona se nám tady propsala do té změny. A projekt vyžaduje přímý nákup, to byla další datová položka, která byla definována na žádosti o podporu. Tam už ke změně třeba nedošlo, takže tam nic měnit nebudeme. Pokud bychom chtěli, tak zase přes vykázat změnu. Tady by se nám objevil i ten projekt vyžaduje přímý nákup a my bychom do něj mohli zasahovat. Tak, další obrazovkou jsou indikátory. Tady vlastně budeme mít vydefinovány indikátory, které jsme si zvolili na žádosti podporu a teď je čas vyplnit, jakým způsobem byly ty indikátory naplněny.
Indikátory pro nové programové období jsou konstruovány tak, aby vlastně ve chvíli, kdy dojde k dokončení projektu, tak bylo možné indikátor vykázat. Nebude potom už dále vlastně sledován. Tak, my tady máme umožněné inovace, počet operací, spolupráce mezi zúčastněnými stranami. Samozřejmě v investicích budou ty indikátory jiné, bude tam třeba akvakulturní kapacita, udržení akvakulturní produkce a tak dále. Takže klikneme na ten první indikátor, vykážeme změnu, přírůstek. Tady už to budete muset dělat po každé, protože tady se potom vyplňuje dosažená hodnota. Takže tady je potřeba vyplnit, kolik vlastně v rámci realizace toho projektu bylo těch inovací vytvořeno. Takže dejme tomu dvě, naše cílová hodnota to byla, to znamená, tady jsme dosáhli toho indikátoru, datum dosažené hodnoty, je to vždycky stanoveno na datum vlastně podání žádosti o změnu a žádosti o platbu. Takže to děláme dnes, takže dáme dnešní datum. Zde můžeme potom přidat komentář, ten se bude týkat hlavně tedy případů, kdy jsme nedosáhli té hodnoty. Teď jsme ji dosáhli, takže tam nic vyplňovat nebudu. Tak a tímto vlastně způsobem naplníme všechny ty indikátory. Takže opět v té horní části kliknu na počet operací, vykázat změnu přírůstek, počet operací se mi ukáže tady v přehledu indikátorů, kterých je vykazována změna. Já na ní kliknu, označí se mi zeleně a můžu tady potom v dosažené hodnotě dát jednu, metodicky určeno. To, co je metodicky určeno, vlastně najdete tady v těch pokynech. Jo, takže tady potom najdete, co vlastně předpokládáme, že budete vyplňovat v jednotlivých položkách. Opět datum podání té žádosti, pardon, té zprávy o realizaci. Máme vyplněno. A posledním je tedy spolupráce mezi zúčastněnými stranami, opět vykázat změnu přírůstek. Spolupráce se nám propsala tady do té druhé tabulky a pokud na ní klikneme, tak můžeme editovat. Takže opět předpokládali jsme jedno, dosáhli jsme jedno dnešní datum a uložit. Tak, tímto vlastně máme dokončený obrazovku indikátorů, kde jsme tedy vykazovali skutečně reálné naplnění těch indikátorů a jejich dosaženou hodnotu k podání žádosti o platbu. Tak poslední stránkou je publicita. Jak už kolega Vavrečka vlastně zmiňoval, tak publicita je definována v pravidlech, to znamená, pravidla říkají, co je potřeba a co není potřeba vyplňovat. Jako povinný je vždy popis projektu, to znamená opět přes tlačítko vykázat změnu a označený popis projektu. Se nám tady zpřístupní publicita popis projektu, kde v komentáři popíšeme ten projekt. Na čeho bylo dosaženo, co bylo jeho účelem, tak aby potom v případě, že my budeme potřebovat ten projekt nějakým způsobem propagovat, tak abychom ten základní text vlastně mohli vzít, mohli ho mít. Tak, co je nutné ještě označit? Ano, metodicky budeme tady vždy vyžadovat, ano, jedná se o vlastně závěrečnou zprávu, to znamená je nutné k datumu podání žádosti o platbu mít publicitu splněnou. Takže tady vyžadujeme ano. Tak uložím. A teď už můžu pokračovat dále. Tady je třeba publicita na webu, opět, jak zmiňoval kolega Vavrečka,
Je to povinné, pokud má žadatel internetové stránky, takže pokud ano, opět tady vykázal změnu přírůstek, to se mi propsala sem dolů, kliknu na publicita na webu, sem můžeme dát výsledky projektu, například zveřejněny na www.inovace.cz. Opět vyberu ano. A uložím. Tak budu pokračovat s publicitou. Pardon, publicita na sociálních sítích. Opět vykážu přírůstek. V případě, že nemám sociální sítě, tak změnu přírůstek nevykazuji. V případě, že mám, tak opět tady si vyberu publicita na sociálních sítích v povinných publicitních nástrojích a dám zveřejněno na Facebooku. Opět plnění publicitní činnosti. Ano, můžu uložit. Poslední je plakát. Tam pokud se nepletu, tak je to určeno velikostí podpory, kdy do 100 000 euro je plakát. V případě, že to nad 100 000 euro, tak je to myslím billboard. Ale to mě, když tak kolegové, opravte. Tak opět, to je povinný prvek, takže vykážu změnu přírůstek. Plakát se mi tady objevil v povinných publicitních prvcích a můžu to popsat. Takže plakát chceme na veřejně přístupném místě, tak viditelný. Pět hodnoty. Ano. A můžu uložit. Tak, tím pádem mám dokončenou publicitu. Já jsem se vlastně věnoval všem těm částem. Tak, a teď si myslím, že už mám asi vše, takže můžu zkusit žádost o zprávu o realizaci zafinišovat, takže provedu kontrolu. Ano, kontrola proběhla v pořádku, to znamená všechny ty povinné položky, které měly být vyplněny, tak jsou vyplněny. A teď už náš Evergreen, žádost o zprávu o realizaci zafinalizuji. Opět odšedivala se mi poslední možnost podpis dokumentu. V současné chvíli probíhá generování, to už bylo dokončeno, takže opět přes pečeť podepíšu. Dokument byl podepsán. Tak. V této chvíli, kdy tedy oba dokumenty byly podepsány, tak pokud se tady přes tady tu navigaci můžu rovnou dostat na žádost o platbu, tak se nám přepla ze stavu podepsaná do stavu zaregistrovaná. Proběhlo to automaticky, v podstatě ve chvíli, kdy došlo k podpisu zprávy o realizaci. Že o toto už se nemusíte starat, není potřeba tam klikat na tlačítko podání, tak jako tomu bylo u žádosti o podporu, tady to probíhá automaticky. Pokud se tam vyskytne nějaká chyba, tak ten postup bude stejný, jako tomu bylo u žádosti o změnu. Opět tady ve stavu bude vráceno dopracování, vy obdržíte depeši, ve které se dozvíte, co je potřeba upravit. Ty úpravy probíhají samostatně na těch dvou dokumentech. To znamená, může vám být vrácena žádost o platbu a nemusí vám být vrácena zpráva o realizaci. Není to propojené. Já nevím, jestli to kolegové nějak si metodicky neupravili, ale já, když jsem zkoušel
žádosti o platbu, tak systém po mně nepožadoval, abych upravoval i zprávu o realizaci. Ale jestli to máte nastaveno jinak, jestli budete vracet obojí, tak klidně, teď přerušte a povídejte. Ne, potvrzujem, že v případě nalezených nedostatků bude vracen pouze dokument, kde ty nedostatky jsou. Tedy pokud bude jenom v žádosti o platbu nebo bude nějaká chybná dokumentace, příloha, tak se bude vracet pouze žádost o platbu. Obráceně, pokud bude chyba jenom ve zprávě o realizaci, bude vracena jenom zpráva o realizaci. Samozřejmě, když budou chyby v obou dokumentech, bude vracena žádost o platbu, včetně zprávy o realizaci. Super, moc děkuju. Tak, to by bylo k žádosti o platbu. Já bych ještě rád ukázal jednu věc, a to je žádost o platbu u kompenzací. Takže opět přes moje projekty si najdu projekt, který je právním aktem a který se týká kompenzací. Mám tady předpřipravený projekt 151 a opět stejným postupem i v kompenzacích je tady žádost o změnu a zpráva o realizaci. Co už tady nenajdete, je žádost o platbu, jak kolegyně právě ze ZIFu v prezentaci upozorňovala, tak u kompenzací, vzhledem k tomu, že se jedná o zjednodušené projekty, tak žádost o platbu je součástí přímo zprávy o realizaci. Takže pokud chci podávat žádost o platbu u kompenzací, tak právě tady přes tlačítko zprávy o realizaci, jinak ještě žádost o změnu, tam probíhá stejným způsobem jako u jiných opatření. A opět si generujete tu obrazovku, kterou chcete vlastně upravovat, takže to je stejné. Ale kliknu na zprávu o realizaci, opět založit novou zprávu, to se mi tady potom objeví. Já jenom tuhle tu smažu, tak abych ten postup vzal. Jo, to je rozpracovaná, takže to se smazat nedá. Jenom se podívám, proč. Jasně, to bych musel vymazat celý, takže nic. Tak, zprávu o realizaci. Tady tedy založit novou zprávu. Systém mě tam nechce pustit, jasný, protože je pouze jedna, tak to vezmu na ty, co už existuje. Takže základní informace jsou stejné, jako byly u té předešlé zprávy o realizaci, to znamená sledované období do skutečné datum zahájení, skutečné datum ukončení, zase kontaktní údaje, jméno, příjmení, e-mail, to je stejné, popis realizace je také stejný, jak bylo dosaženo projektu, po případě, jaké tam byly problémy. Specifické datové položky stejné, tady u kompenzací na této výzvy jsme žádné neměli. Indikátory, opět popíše se, jakým způsobem bylo dosaženo indikátorů, přes vykázat změnu přírůstek, stejně jako tomu bylo u té předešlé ukázky. A tady, co je potom nové, tak jsou i záložka, respektive obrazovka aktivity. A tady v těch aktivitách najdete ty jednotlivé mimoprůční funkce, které jste si nárokovali v rámci žádosti o podporu. Takže mám tady akumulace vody v krajině, zachování přirozeného litorálního pásma a omezení aplikace minerálních nebo organických hnojiv. Toto jsem si definoval v žádosti o podporu, že tyto mimoprůční funkce budu na rybnících naplňovat. Tady je potom nutné v aktivitách projektu definovat, zda skutečně všech těch mimoprůčních funkcí, které jsem si v té žádosti o podporu definoval, zda jsem jich skutečně dosáhnu. To uvidím tak, že já už jsem si to předtím zkoušel, takže už je potom mám tady aktivity, u kterých je vykazována změna přírůstek. Já už jsem tady vždy na ní kliknul a vykázal jsem změnu. A níže potom vidím, že systém po mně chtěl, abych doplnil aktivitu, popis realizace aktivity, jakým způsobem bylo té aktivity dosaženo, to znamená akumulace vody v krajině. A ještě níže potom
vidím dosažený počet jednotek, v našem případě hektarů. To znamená, na kolika hektarech byla skutečně ta aktivita, to znamená akumulace vody v krajině, realizována. Tady vidíme, níže vidíme, když sem dám nulu, tak tady vlastně vidíme, kolik jsme si nárokovali v žádosti o podporu. No, předpokládali jsme, že to bude 7 a tady potom vyplňujeme skutečný počet, který jsme dosáhli, takže také 7. Dojde vlastně k přepočítání, respektive nedojde k přepočítání, protože tam nedošlo k žádné změně. A tímto způsobem vlastně prokazujeme v aktivitách, čeho jsme vlastně dosáhli. Tady v té poslední potom jsem zvolil, že jsme dosáhli pouze 5, ačkoliv celkový počet na projektu bylo 7, takže tam potom došlo k ponížení té částky, kdy systém automaticky přepočítá, že kdyby jsme dosáhli těch 7, tak jsme měli mít podporu 14 700, my jsme dosáhli pouze 5, k něčemu tam došlo, havárii na rybníce nebo z nějakého jiného důvodu nebylo té aktivity dosaženo, takže pouze na 5 došlo k přepočítání na 10 500 korun. Tady k této obrazovce vlastně přistupujeme na základě počtu hektarů, na kterých realizujeme tu mimoproduční funkci, to znamená, nepřistupujeme tady tomu z pohledu jednotlivých rybníků, ale jedná se o součet hektarů všech těch rybníků, na kterých realizujeme tu aktivitu, to znamená akumulace vody v krajině a retenční účinek. Takže tím pádem jsme vydefinovali, které ty aktivity, které ty mimoproduční funkce byly naplněny a v té spodní části jsme potom přes dosažený počet jednotek jsme definovali i to skutečné naplnění. Tak, publicita, stejné jako předtím, popis projektu, publicita na webu a podobně. Co je potom zase nové, co je tady navíc, tak je žádost o platbu. Ta je teda schována přímo tady ve zprávě o realizaci. A je tady potom tlačítko vytvořit žádost o platbu. Na to já už jsem předtím klikl, takže ta vznikla. A dle potom těch vyplněných aktivit, podle toho, kolik tedy těch jednotlivých hektarů bylo dosaženo, tak tady potom přes tlačítko naplnit data jednotek aktivit dojde k naplnění tady té soupisky. To znamená, tady vidíme součet všech těch mimoproučních funkcí, které jsme v těch předchozích aktivitách naplnili. To znamená, skutečně je nutné nejdříve vyplnit aktivity, až následně potom generovat novou žádost o platbu a naplnit data jednotek aktivit. Jinak se na žádosti o platbu nevyplňuje nic, pouze stejně jako tomu bylo u té předešlé, pokud by tam nastávala změna v účtu. Je vytvořit novou žádost, ona se vygeneruje a následně naplnit data jednotek aktivit. Dojde k naplnění. Uložíme a jako poslední opět přílohy. Přílohy jsou definovány v pravidlech a k jejich naplnění potom dochází standardně přes připojený soubor, ten vybereme, otevřít, nahraje se, uložíme. A tím pádem došlo k naplnění té přílohy. Tak, tady máme 5 print screen.
připojíme. Tady zase pozorňuji, že každé to opatření má ty přílohy trochu jiné, to znamená, je potřeba si podívat do pravidel, které ty přílohy jsou povinné, které jsou povinně volitelné, které jsou nepovinné. Čili systém opět hlídá pouze ty povinné. Tak a pokud jsem potom spokojený, tak opět přes tlačítko kontrola, zkontroluji. Pokud je všechno v pořádku, tak finalizuji, podepíšu stejně jako tu předchozí, jako v těch předchozích případech. A tady tím, že podepíšu, tak dojde k automatickému odeslání. Tady už je součástí žádost o platbu, takže tady už se na nic nečeká a dojde k automatickému odeslání. Takže to je ten hlavní rozdíl v kompenzací, kde tedy žádost o platbu a aktivity vlastně jsou tou hlavní částí té žádosti o platbu, která je schována v té zprávě o realizaci. Tak, to je z mé strany asi vše. A teď tedy, jestli jsou dotazy, tak poslouchám.